Kuty, tým, který je na třetím místě v průběžném pořadí šumavské hasičské ligy. A jeho startováno, tým je na dráze, tým útočí, Petr dává koš, Michal vodu do stroje, ale tam jsme se rozpadli na proudu, velká škoda. To bude bolec, škoda, takže někdy příště, jako kdyby ty týmy nechtěli dohonit tým